the mighty Karakoram now holds Broadbeak for you, equal highest in the world and fourth highest in Pakistan, 8,047 meters, 26,400 mount peak. And the norm, the name obviously holds to its summit, which is about 1.5 kilometers broad or long. This mountain has five summits, namely Broadbeak Rocky Summit, Broadbeak Central, Broadbeak North, and Kuwaru Kangiru. Dobré ráno, tak jsem vyrazil k basecampu do C1, jdu přes ledovec, Gašeblum, přes tu vodní část. Tak půlku už mám za sebou, ty úvodní části, půlku ještě před sebou. Je to dobře, sice mám tady sedák, ale nemám lano ani parťáka, tak je to dobře, ať to vydrží. No, tak Mejda pokračuje, tak tady mi teďko sjela láhev s vodou, protože mi vyskočila z baťohu. Sjela mi tamhle, a tam je trhlina do trhliny. Tak, tohle všechny prusery, co se staly, ve mě čet. Hlavně, ať se nestane žádný pruser teď. Já jsem dorazil do C1. Původní teď teda C1, všichni jsou tamhle, nejsou vidět. Trošku níž. Já jsem došel sem, dál nejdu. A tady asi budu mít samotku, nevím. Tady si postavím stáně. Široko daleko nikdo. Tamhle G2 a tamhle G1. Prostě nebudu srab a zůstanu tady. Moje první jídlo. Je to prostě paráda. Takový klid. Česnek. Všechno nasypu do toho. Akorát zase nemůžu najít prostě víčko tady od toho. Ten je čaj, jo. To jste si nemysleli. Původně to bylo na to, ale jelikož jsem ztratil flašku, tak teď je to jenom napití. Ale snad někde bude to víčko, no. Tak, dneska čtvrtý den, co jsem opustil basecamp. Jsem teďko tady pod ledopádem, co mě dělí od C2. Do testu ještě nikdo nebyl, evidentně. A tady jsem v hranicích 6000 metrů a tady se tučím a vracím se do C1. Tady si nechávám repozit. Takhle zvukou. No a to je asi prozatím všechno. Zítra má Kilián narozeniny. Pa. Tak Kiliánku, dneska máš narozeniny. Co 8. narozeniny. Já ti z celého srdce přeju to nej, ať si to dneska užiješ, ať jsi spokojený, ať máš všechno, co si přeješ a ať máš moc krásný den. Já na tím myslím od rána, já jsem teď tady takhle v 6000 už několikátej den a snažím se přijít na to, jak se dostat tamhle na tu horu. No. Jo, takže mám tě moc rád a přeju ti ten nejkrásnější den. Ahoj, miluji tě. Did you go up before? What? Did you go up before? No, I'm G1. I'm go. G1. Yeah. Yeah, we go also because that tent was the only tent there. Yeah, it's there. Their tent is my. Yeah. Excellent. Good. You come out. Nice. Tak zítra bych chtěl jít do basecampu. Po 5 dnech tady v C1. Zítra basecamp. V noci dneska bych chtěl vyrazit ve 2 ráno.
Dneska to tady balím konečně v C1 a valím v noci do base campu po 5 dnech. Kilíku, doufám, že jsi dnešní den užil, protože byl jenom tvůj. Já ho měl úplně perfektní a celý den jsem na tebe myslel. Jo, oh! Partner? Ciao. Ciao. Ok, soy tipo. Ma non so cosa di un anno, sa pure mal ma dosi. La pa in scala mecia, di grafia. Dobré ráno. Takže, jakže, jo. Tady jdu do C1 opět. Mám trošku zdržení, tak jsem teprve tady. Asi 5 hodin ráno. Ale to nejhorší už mám za sebou a pár trhlinek před sebou. Doufám, že už tady půjdu jenom jednou. A to směrem dolů. Dal jsem jí. Jsem tu. A tamhle je další. Hele. Ani jdem na to. Ty jsou poslední. Inšallah. Jsem v C1. Tady za mnou. Tak jsem doma. Tady to. Je můj depozitek. To jsem si tu nechal před 3 dny. A jsem doma. Jsem teď tak šťastný. Teď já doufám, že mi to vydrží všechny ty dny, co mě tady čekají. Jo, ale teď podívejte se, to je taková paráda. Jo. Ježiš, jo. Lala. Schladíme nožičky po výstupu. Tyjo. 8 hodin jsem sem šel v bagáži. A takovýhle parádní výhled. Se vám musím k něčemu přiznat. Tak dneska je tak krásný den. Ten první, jo, když jsem sem přišel teď z base campu, zabydlel jsem se, už prostě rutina. Podívejte, takhle jsem se krásně tady sluším. Teda dělám si s tím, mám tady energii, koukejte na tu parádu. Tak takhle jsem zabydlený, takhle, no, budu se různě pohybovat, ale všechny tyhle věci by měly vydržet, pokud bude potřeba, až 14 dnů. Tak uvidíme, podívejte, to nádhera. Tady suším. Suším tady
ze života horolezce Miroslav Šmíd. Prostě jo. A tamhle je královna. A tamhle je druhá královna. Krásně ještě nebylo od té doby, co jsem tady. Ten nejkrásnější den, úplně slunečno, bez mráčku, bez jedinýho vánku, úplně jako super. Ale prý má přijít dneska odpoledne večer nějaký špatný počasí, takže se všichni stáhli do base campu. Já jsem zůstal v C1. Tady takhle úplně uvězněný. Uvidíme, co přinese zítřek. Sněží a sněží. Už jsem tady zapíchnutý několikátý den. Čas se krátí. 5 dnů v base campu dohromady. Dneska jsem 12. den na kopci. A zbývá mi jich 9. Pak už mi přijdou koně a musím valit dolů. Konečně. Po 4 dnech sluníčko. Wow. Zítra vyrážím po 5 dnech do C2. Vstupám tady ledopádem do 2 a... Je to pomalu. Ranní sluníčko. Ty, já nemám hlas. Pěkná makačka. O tom, co 3 dny sněžilo v kuse. No, šlapávání. Hujua. Olala. Ale dobrý. Tak si teď tady vařím takhle. Protože prostě nemůžu ani polknout. No. Tamhle už jsou stany. Teda můj je Baťou, ale tamhle už je kem 2. Tohle to prošlapávat. To je nekonečný. To normálně nemůžu dojít. Takový kousek. Koukněte. Tamhle jsou. Tak jsem tady ve dvojce. Tak si představte, že tam je Boris. Yes? Yes, good. No, not only in video. Ah. In Boris. And this many food for me od base campu. Coca-Cola. Takovýhle placky. Super. It's heavy, no? Yeah, it's a little bit heavy, but it's okay. Thank you very much. You're welcome.
Super. It's very good. OK, takže tyhle dobroty z base campu. No, další posila, takže Marko dorazil. Takže je to perfekto. Vypadá to nadějně. Podívejte se, co já tady mám od toho Abrahama. To je super, co? Mankulinka. Tak máme plán, jestli to klapne, tak to bude super. Uvidíme. Mám ještě jeden záložní plán. वाहिम हम हमारे छः बंदे हम छः बंदे उसमें से चार फानर है और हम दो पाकिस्तानी है उसमें से हमारे साथ मंदोक बैठी हुई है यान बैठा हुआ है मार्को साहब बैठा हुआ है और आ गया मारियो है अली मूसा फिदा अली और हसन जान नीचे बेच कर में बैठा हुआ हम अभी प्रेसिफिस करने की बड़ी कोशिश कर रहे हैं our rope, okay? Yeah. Okay. Dneska jsme tady s Partou Sitalama s jejich kulkama s Alim zafixovali skoro celý japonský kulvár. Kuti jsou támhle. Myslím si, že 200 metrů bude chybět, ale nechají mi tam lano na zítra. Takže oni zítra budou odpočívat a já zkusím jít nahoru. Je to moje jediná asi a poslední šance. Ale dobrý, že celý japonský kulvár je skoro zafixovaný. Pecka.
tak zítra, dáli Bůh. Mám to vymyšlený, ale má být silný vítr v pondělí ráno a mraky, no. To jsem nepočítal. Tak uvidíme. Tak jsou všichni pryč. Odjeli. Byl jsem tu jenom já a můj kámoš. Ten ještě odpočívá. No, mě čeká tamhle summit. Uvidíme, no. Má přijít zítra špatný počasí, tak já teď vyrazím a uvidíme, jak zítra bude, no. Solo. Tak jo, jsem tu sám a jdu nahoru. Hlavně mě fouká. Je toto? Je. Je můj depozit, co jsem si tady včera nechal, a mám před sebou poslední odjištěnou dílku. Pak už je to na mě. Tady jsem včera skončil. Tady ještě jedna kousek tamhle jenom za růžek natažená dílka. Tady mám jedno lano připravený, jednu stovku a tam druhou. Chybí mi 200 metrů, 250 do C3. Klezu. Už jsem dal svoji první kotvu, tamhle dám brzo druhou. Pěkný to je, koukejte. Je to teda kouzelný. Lano mám, ale to jenom si ho tahám, abych měl na sestup zpátky v to zajištěný. To je úlet, co? Podívejte, co je pode mnou. Teď se připravám jak horolezec. Zatím nejhorší úsek. Tady, pode mnou. No, půl hodiny jsem tady. Tenhle kousek. Ten sníh je tak hluboký, že to je prostě... jestli se to tam nezlepší, tak... Přijde mi, že na jednoho to začíná být nějak moc. Tady v těch 7000, no. Jej, tak mám pocit, že jsem tady v konci. Tady tenhle ten úsek, teď tady jsem v nějakých skalkách, no. Nevím. Uvidíme. Asi... Já nevím, teď se z toho musím nějak dostat. Jsem tady. A dál... se nedostanu už. Ale já mám hory rád a nikam nezdrhám. To neznamená, že když jsem se teď vrátil do dvojky, že já ani vlastně nemůžu, protože ponožky jsem ždímal. Tohle bych taky mohl ždímat. Je plně nasáklý vodou. Že jak jsem se brodil prostě po pás, po prsa ve sněhu, tak do těch triplexů to a to tálo a všechno to nasávaly ty boty, takže
Já mám úplně totál jediný ponožky, co tu mám úplně mokrý. A boty, kdybych v nich v noci někam šel, tak mi ty nohy umrznou. Takže já rozhodně dneska nejdu, neženu se do base campu. Zůstávám tady ve dvojce a uvidíme zítra, co bude. Jsem normálně uvězněný tady ve dvojce. Už druhý den. No, takže zítra mám ještě poslední možnost, jestli bude hezky, ale to by se musel stát zázrak. Inšalách. Zkusit ještě vrchol, ale dva dny tak brutálně sněží. Tak 21. července, dneska poslední cool time, kdy jsem mohl jít nahoru, tady vyšlo výběrně počasí, tak po 5 dnech tady ve dvojce to balím a v tomhle počasí vůbec nevím, se to bude, co blbnu, zkusím se dostat do basecampu. Bohužel, musel jsem se vrátit po půl hodině. To se prostě nedá, to vůbec člověk nevidí, kam jde. Nejen, že jde hlubokým sněhem, ale vlastně vůbec nevidí nic. Nic. Sněží, sněží, sněží. Tak už zase zabydlený zpátky doma. Do dnešního rána jsem čekal, bych mohl jít nahoru. A vlastně to nevyšlo, takže odteď čekám, kdy budu moci jít dolů. Je ráno a vypadá to, že bych se mohl odsud dostat. Tak snad teď už mi zemí ráno. Tak jste palce, co stanu aspoň do jedničky a nebo až do basecampu, to bylo úplně pecka. No, takže opouštím toto krásné místo po několika dnech, po týdnu a valím. Dorazil jsem do jedničky. Dál nejdu, protože je teplo. A je tam samá trhlina. Doufejme, že zítra basecamp. Ano. Sice mě dělají 4 hodiny od basecampu, ale tady není jediný náznak cesty. Tak vůbec nevím, jak se tady z toho labirintu vysekat. Je před 5 ráno. A já hledám prostě cestu odsud, abych se dostal tam. Ale kde to jsem našel? Tak dál. Samá trhna. Už aby to bylo za mnou. Tak tohle. To už nikdy, ale nikdy nesmím jít sám. Nikdy. Ještě mi zbývá
Tam je ten kousek. Tam už je base camp. Base camp. Voilà. Paráda. Tak jsem tu. Dobré ráno. Gašebrum 1. Já se vrátím.